nejblbější mod, jaký může být, ty vole. No jo, co s tímhle, ty vole. Kam jet, do prdele. No, věř tomu, jsem dýpaták. Já tě vidím, no. Kam s tím? No, zkusím to doleva, no. Já jsem teda pomalej, jo. Mám nějakých, jestli dám 20 uzlů, tak je to hodně. Rozhodně nechci výjíždět do toho středu teda, protože tam torpédoborce ajajaj. Mám dostřel 14-1. Dneska jsem si koupil sirečky. To je volet, já rád. No, kocourovi ku podivu taky chutnej, to fakt jo. Ale dal jsem si do lednice asi před 4 hodinama, pěti. Moje milovaná žena právě otevřela lednici, zavřela lednici. A já čichám, říkám, ty vole, tam něco smrdí, jo. Tam budou sirečky, jo. Pojeď s tou milky, ještě se přibliž. On se mi točí. Jo, toč se na bok, to potřebuju. Přesně to potřebuju. Nebudu ti nažranej, nechuj taky kousek. Ty vole, za něj, do prdele. Kurva, drá. Já jsem odrazil. No, ona je babka přetudu tady. Aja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 j. A kuma. Nabíjej, toč. Jo, ta kuma je za kopcem, a ona vyjede. On je rozjetej. Jo. A jep. A je po ní. Tak skvělá. Nekecej, ty vole, za 1600, jo. To mě teda nasralo. Pastíš toho Kejniga? Jo, ale tady nemám vedle sebe kamikaze. A já jsem zastavil, potřebuju si rozjet. Já jsem daleko poslal salvu, jak uvidíme, jak si ujme. Mi přijde, že je AFK ten Kejnig. Není. Jde předu dozadu, on je tam zaseklý o to. Aha, tamhle ještě funí milky. To víš, že už je poslal. Teď mi vyjel, to mi už je poslal, hajzl.
dobře dostal nařezánou. Kolik mám sekundárky? 3,5. To je ještě málo. Dobře, fajn. Dostal Emir Belten ode mě. Hrozný nářez. Aj. A už docílel. Krát, že ten Berten má torpéda na 9 kilometrů, což se mi ani trochu nelíbí. Čtyři vteřiny. No, už je pustil, to víš, že? Ale jedno chytnu, je to dobrý. Tam tady je tu bouk. Já už spré. Tak to tam vlastně co byl. Tak tam máš torpéda. Vidím. Tak jsem teď výborně vystřelil celou salvu a celé 13. Výborně. Ty vole, destro. Ne, to se hodně.
On jde po tom žuhu, ten torpedoborec jejich. Tak, goodbye. Hezky. Já musím běhat. Dobrý New York. Už po něm jdu. Nice. Sedem torpedoborců z těch našich letadlových. Ten je vzadu. Já vím, ale já jsem chtěl zachránit tu protiletadlo. Pod tu letadlovou, jak přesně. Ty vole, oni vedou, musíme kepovat. Fajn. Už tam valím. Zabírám vnějšek. Škoda. Kdybych nebyl rozjetý, sundal jsem ještě to Němčoura, měl jsem Krakena. Já mám toho spojence zasažených 6 lodí. No, to je všechno. Poškození 6 lodí a každý lodi musím dát aspoň 20% jejich HPček. Bohužel ten torpédo bude zde po té naší letadlovce. Bohužel nemám jako moc, no. Já taky ne. Já jsem ubral tu půlku, co mám. Ale on... Jo. No, já ho mám 3 kilometry, no, mi zbývá do dostřelu. Už jí sundal. A to by nám mělo naskákat, Jergot, na bodech. Máme v obě letadlovky dole, jo. Tamhle. Tak 300 metrů. Prděle, nic mi zvládlo šupy. Ty vole, za 2000 dostal ode mě paršant. Na 14 kiláků, no. Tak ho někdo z těch rychlejch rodí doražte do prdele, Haruna je rychlá jako kráva. Tamhle... Nebo on musel být extrémně blbej, tak. Že to na ní letí, je přece uhne.
ohnička, když se rozjedu na jedné straně, kdy to táhá na druhou. Dobrý, už jsme na bodu. Ten hajzl to otočí přesně na druhou stranu. Je šikovný. Ty vole, přestřelil jsem ho. 400 bodů, sakra. No, dobrý. Ty vole, jsem nečekal, že se trefí. Srdní zakoustí opět, jo. Dobrá bitva, nebylo špatný. No. Jo, dobrý. A jste jsme za sebou pěkně. Jo. No.